Takže vážení zástupci médií, chtěl bych vás tu přivítat na tiskové konferenci pana Jaroslava Nováka, který se stal obětí nezákonné exekuce. Divákům bude tento případ už zřejmě známý, neboť se jedná o případ ze dne 2. listopadu letošního roku, kdy k panu Novákovi do jeho bytu v Kobylisích přišli exekutorští vykonavatelé exekutorského úřadu Praha 5, soudního exekutora JUDr. Podkonického, a snažili se ho vystěhovat. On je tam odmítal pustit s argumentem, že proti exekuci podal včas návrh na odklad a říkal, že tam nikoho nepustí, a toto by řekl pan Novák sám tyhle okolnosti. Načež přijeli policisté, zásahová jednotka, zde přítomný magister Dimitar Petrov se snažil přesvědčit, že exekuce je nezákonná a aby prostě v ní nepokračovali, ty na to nedbali. Nakonec byl pan Novák zatčen policií, odvezen do psychiatrické léčebny v Bohnicích. Co se týká teda ty právní stránky věci, takže proti exekuci spisová značka 067X6630/17 byl podán návrh na odklad, který exekutor odmítnul, a to znamená, že vlastně se zamít bez jednání, a ani ho nepředložil soudu, což je jeho povinnost podle paragrafu 54 exekučního řádu. Pokud exekutor nevyhoví návrhu na odklad exekuce, tak má to předložit soudu, v tomto případě obvodnímu soudu pro Praha 8, který by rozhodl s konečnou platností. To exekutor neudělal a pokračoval v exekuci. V médiích se objevilo vyjádření exekutorské komory, že tento návrh byl podán špatně, že byl podán, já nevím, jestli pozdě nebo zmatečně, nebo jak to bylo. A toto se objevilo třeba na Primě v jiných médiích, ale ukázalo se, že to není pravda, protože Městský soud v Praze jako odvolací soud rozhodl dne 5. prosince o tom, že usnesení soudního exekutora se mění, takže návrh povinného na odklad exekuce se neodmítá. Toto usnesení jsem vám poslal, ještě bych z něj citoval v rychlosti pár vět. Tedy, že napadeným usnesením soudní exekutor odmítl návrh povinného na odklad exekuce s tím, že odůvodnil to tak, že podání neobsahuje všechny podstatné náležitosti, a proti tomuto usnesení podal povinný včasné odvolání, ve kterém namítal, že usnesení bylo doručeno pouhé 2 hodiny předtím, než byla zahájena exekuce s vyklizením bytu, aby povinný nemohl podat odvolání. Návrh na odklad exekuce nepovažoval za neurčitý a měl za to, že o něm neměl rozhodovat exekutor, ale měl být postoupen soudu. Oprávněný se k odvolání nevyjádřil, oprávněný je to bytový družstvo, takže odvolací soud prozkoumal odvolání a dospěl k závěru, že odvolání je důvodné. Odvolací soud má za to, že nebyly dány předpoklady pro odmítnutí návrhu povinného, nelze mít za to, že by návrh byl nesrozumitelný a neurčitý, jak říkal exekutor. Takže odvolací soud má na to, že návrh obsahuje všechny náležitosti a je srozumitelný a určitý, když povinný v návrhu uvádí, z jakého důvodu odklad exekuce navrhuje, protože podal návrh na odklad vykonatelnosti exekučního titulu k Nejvyššímu soudu a má za to, že takovému návrhu bude vyhověno. A to, kdy má být exekuce odložena, navrhl do doby rozhodnutí Nejvyššího soudu o návrhu na odklad vykonatelnosti. Své tvrzení doložil listinnými důkazy. Skutečnost, že důvod, který v návrhu povinný uvedl, nelze považovat za zákonem stanovený důvod pro odklad exekuce, to znamená, abych to vysvětlil zjednodušeně, že to není ze zákona, že musí být odložena, že to záleží na rozhodnutí soudu. No nicméně exekutor má počkat, jak ten soud rozhodne, a ne rozhodnout sám. Takže tohle nemůže být důvodem pro odmítnutí návrhu na odklad exekuce.
ale z uvedeného vyplývá, že soudní exekutor postupoval nesprávně, když návrh povinného na odklad exekuce odmítl a tak dál. Proti tomuto rozhodnutí není dovolání přípustné, je tedy pravomocný. Takže z toho tedy vyplývá, že soudní exekutor postupoval nesprávně a nezákonně, když exekuci odmítl a aniž by počkal na rozhodnutí soudu, pokračoval v exekuci. Tím panu Novákovi vznikla velká škoda, prostě byl připraven o svůj byt a skončil na několik dní v psychiatrické léčebně, přišel o svoje kočky, čtyři, kteří skončili v útulku, a to není všechno. Exekutor i nadále pokračuje, nebo nadále do vydání tohoto usnesení městského soudu pokračoval v exekuci, takže provedl soupis movitých věcí. Ten mám tady, tady je celá stránka věcí, které se v tom bytě nachází, a s tím, že pak dalším usnesením napsal, že se chystá prodat v dražbě a s tím, že dražba proběhne někdy v polovině ledna, a to až v Rokycanech, což je taky docela zvláštní, proč věci z Prahy se vozí do Rokycan 80 km daleko. No nicméně to není to nejdůležitější. Nejdůležitější je, že exekuce byla podle pověření soudu vedená na vyklizení bytu, nikoliv na prodej movitých věcí nebo případně na splnění nějakého peněžitého plnění, při kterém se dělá, že se prodávají věci dlužníka a z těch peněz se pak uspokojuje dluh. Tady ale to nebylo na peněžní plnění. Tady exekuce s tímto číslem jednacím byla vysloveně na vyklizení bytu a proto věci, které se v bytě nachází, exekutor vydá povinnému a nebo nějakému jinému členovi jeho domácnosti, a pokud je někdo nepřevezme, tak je na náklady povinného uskladní v nějakém vhodném skladu a povinný si je může během 6 měsíců vyzvednout. Takhle je to podle zákona, což ani v tomto případě exekutor nerespektoval. Proto jsme na soudního exekutora Judr Podkonického a jeho zaměstnance podali trestní oznámení městnímu ředitelství policie v Praze a zároveň jsme podali stížnost na Ministerstvo spravedlnosti, na exekutorskou komoru a na soud, který na to dohlíží, a zároveň jsme podali trestní oznámení na Generální inspekci bezpečnostních sborů na ty policisty, co tam zasahovali, protože ten zásah byl sám o sobě nepřiměřený. A teď zvážíme další právní kroky, když nám soud dal zapravdu jako žalobu na náhradu škody. Ano, a k dalším věcem by se vyjádřil osobně pan Novák. Můžete to tady, co jsem řekl, nějak doplnit? Ano, jistě. Opětovně. Já si myslím, že by zajímalo média asi, jak funguje policie České republiky. V tom případě, když se ke mně začal dobývat exekutor, jsem se pochopitelně obrátil na linku 158, protože vím, že tam se nedá hovor vymazat, který se archivuje. A tam jsem nahlásil tedy, že se ke mně dobývá nějaký člověk, vylamuje dveře a aby teda poslali hlídku. Za, já nevím, 4 hodiny 10 minut se ozval teda, že tam nějaká hlídka je, a hlídku jsem tedy vyzval, aby zamezila, protože pracovník exekutorského úřadu nebo najatý, nevím, řemeslník pokračoval ve vylamování dveří a odvrtávání zámku. Požádal jsem tedy policistu za dveřmi, aby zamezil této činnosti, a prostrčil jsem mu daným otvorem, že jo, cca 1,5 cm, který vznikl po tom odvrtání těch dveří, jsem mu prostrčil tedy právní dokumenty tady doktora Naxery, který se tedy pojednává o tom odvolání, a vyzval jsem ho tedy, aby zamezil tomuto konání. Několikrát jsem mu upozornil na to, že v případě, že tak neučiní, takže v podstatě sám porušuje zákon a že se bude tedy jednat o zneužití pravomoci veřejného činitele. Dotyčný evidentně nereagoval, neviděl si s tím rady, několikrát jsem ho vyzýval, proto jsem se znovu obrátil na linku 158, kde jsem se tedy dočkal perfektní tedy ho přijetí. Protože když jsem znovu zopakoval svou žádost o to, aby tedy policie zasahla, tak mi dotyčná byla to žena, ten telefon normálně pověsila.
opakovaně jsem volal, opakovaně mi ho vyvěsila. Jo? To znamená, že takovýto je přístup policie České republiky. Zcela nepřijatelný. Poté jsem tedy znovu volal na linku 158 a oznámil jsem jim tedy, že daný policista není schopen, a plně chápu, že policista na ulici není schopen, nemůže mít právní vzdělání v plném rozsahu a že pokud si neví s nějakou situací rady, tak by měl mít nějaký právní support, nějakou právní pomoc. Tak jsem vyzval tedy dotyčnou, aby teda laskavě zajistila, jestli teda mají aby mohla poskytnout teda služebna nebo ředitelství obvodní policie nebo nevím jaký orgán právní pomoc tomuto policistovi. Načež mi bylo řečeno, že nic takového nemají. Já jsem říkal, tak na ministerstvu asi sedí nějaký právní odborníci, ne? No ale ty jsou tam v kancelář, mě bylo řečeno. No, fraška normálně k smíchu vyloženě. Jo. Takže to skončilo, to znamená, že policie nebyla schopná mi v této věci pomoct a vyloženě vyčkávali za dveřmi. Jo. Dál pracovník, který pokračoval ve vylamování dveří, až tedy vylomil dveře na obou stranách, vylomil i panty. A já jsem říkal tedy, že obecně, že jsem v právu a že se jedná o trestnou činnost a že jako každý občan mohu použít jakékoliv prostředky k ochraně svého zdraví a k ochraně tedy toho, aby mi někdo porušoval domovní svobodu. Jo? No a oni z toho dovodili, že jim vyhrožuju a podobně. A protože jsem mezi tím volal tedy právní zástupce pana doktora Pendrova a pana Naxeru, aby tedy věc vyřešili, oba byli mimo dosah víceméně a nejblíž byl pan magistr Petrov, že jo, který než se tedy dostal na místo, no tak mezi tím už oni povolali zásahovou jednotku, že jo, nehledě k tomu, že ještě teda, abych to upřesnil, jak funguje policie, tak já jsem žádal policisty, když už jsem se spojil telefonicky s panem magistrem Petrovem, aby umožnili panu magistru Petrovovi, aby mohl vejít do domu a aby jsme spolu věc mohli řešit jako s právním zástupcem, že jo, to znamená, aby věc byla řešena komplexně mezi právním zástupcem, mezi exekutorem a mezi policií. Bylo mi řečeno, že pana magistra Petrova nahoru nevpustí, jo? Což je podle mě další zásadní pochybení policistů, protože znemožnili právnímu zástupci spojit se tedy se mnou. Jo? To je naprosto fatální. Takže nakonec to došlo k tomu, teda, že já, protože jsem potřeboval čas, tak jsem řekl, ať zavolají tedy policejního psychologa, že jo? Protože jsem potřeboval získat čas, aby dorazili právní zástupci. Načež tam poslal nějakou mladou dívčinu, nechci jí dehonestovat, ale jako myslím si, že nějaký základy psychologie mám, že jo? Ale to bylo jako to, co ona tam předváděla, bylo pod úrovní. Já jsem se jí snažil teda vysvětlit, že mi jde o získání času, aby tedy mohl dorazit právní zástupce. Načež naše bohužel bystrá policie to vyhodnotila špatně, celou tuto situaci. A jak jsem později zjistil, celé gro věci spočívalo v tom, že policisté už chtěli odpočívat na služebnách a mít nohy na trnožích, což mi dávalo i nepokrytě najevo, jak dále vylíčit při převozu do psychiatrické léčebny. No tak, aby teda mohli ty nohy na těch trnožích mít, tak zavolali zásahovou jednotku. Slyšel jsem tedy, že bukání otevřete, já říkám ano, ale protože jsem tam zatarasil prostor, že jo, banánovýma krabicema s věcma, tak říkám, ale musíte chvíli počkat, až je odstraním, jo. Načež oni to neakceptovali, no a vtrhli, normálně se opřeli, že jo, tak do těch dveří, že jo, ty dveře vytahli, vyndali je na chodbu a vtrhli dovnitř. A vyzývali mě, ať jim ukážu ruce, já říkám, tady vám ukazuju ruce, nic nedržím, žádnou zbraň nemám, že jo, svítili na mě pochopitelně infra, jo. No a přesto, že jsem jim ukázal ruce, že nic nemám, že mám akorát mobilní telefon, no tak po mně jeden nadšenec a šívanec si asi dlouho nezastřílil, tak po mně vypálil stasru, jo. To znamená, každému to přeju, aby si to vyzkoušel, jako
to znamená elektrický výboj, šok, že jo, tady se vám zapíchnou dvě elektrody, že jo, máte pocit, jako když vás pohltí peklo, šílená svíravá bolest, že jo. Takže přesto, že viděli ruce, svítili na mě, že jo, žádnou zbraň jsem neměl, měl jsem mobilní telefon, tak po mně naprosto neuměrně vystřelili, jo. A to není všechno. Dali mi klepeta teda, že jo, já jsem se pochopitelně nebránil, žádný odpor nemůžu ve svém věku ani a priori z principu klást, já nevím, lidem, kteří mají, já nevím, neprůstřelné vesty, jo, veškeré vyplavení k tomu účelu. A říkám jim, protože jsem byl pouze v trenérkách, tak jim říkám, potřebuju se obléknout, jo. To znamená, oni mě neumožnili ani, abych se obléknul. A normálně mě rvali ještě, říkám, mám, teď jsem si na chalupě způsobil úraz na noze, jsem se tam napích na keř, měl jsem zraněnou nohu, takže jsem nemohl rychle, že jo, přes ty překážky, přes ty krabice. A oni mě násilím rvali, jo, přestože jsem měl tu nohu zraněnou, jo. Teď s tím mám velký problém, protože ta noha se mi zanítila, chodím každý den na obvazy, že jo, mám ty nohy oteklý a mám z toho nakonec další problém. Takže policii obvinují z toho, že mě neposkytla ani možnost se obléknout a vyvlekla mě ven normálně, že jo, před davy a před lidi kolem jdoucí, kteří tam stáli z domu. Tím pádem budu teda žádat pokopitelně taky satisfakci z toho, že byly vlastně porušena moje práva občanská. A za další, co bych chtěl k tomu říci, je, že všem známé Geheimstapolizei, neboli Gestapo. Měl jsem tu možnost, protože jsem starší ročník, takže jsem mohl vyspovídat ještě lidi, kteří to zažili, pro který si Geheimstapolizei přišlo. A ty mi řekli, že nejenom, že je nechali obléknout, když tam ve 3 hodiny nebo nad ránem vtrhli, ale nechali je i rozloučit se s rodinou. Jo? To samé jsem se ptal i lidí STB v 50. letech, když si pro ně přišli. Nechal je obléknout a nechal je rozloučit s rodinou. Takže teď, 27 let po revoluci, se tady policie chová hůř, jak Geheimstapolizei a STB. Jo? To je jako neskutečnost. Jo? Nehledě k tomu, že jsem pro ně nepředstavoval žádné nebezpečí, když mě měli v poutech, jo? A neumožnili mi ani obléknout se řádně a vyblikli mě do zimy ven. Jo? Takže za další, co kladu policii za vinu, je, že mi dali ne jedny, ale dvoje klepeta, což nedávají se ani, já nevím, tadyhle nějakým Afgáncům nebo podobně, který chytějí. A chovali se naprosto špatně, protože za prvý nastěhovali mě do sanitky, dali mi dvoje pouta, odebrali mi mobil, a přes moje výhrady k tomu mobilu, ten mobil lustrovali, prohlíželi si ho, jo? Což považuji taky za naprosto fatální, co si policie dneska dovoluje. Prohlížet soukromý mobil, jo? A za další, nebyl mi změřen krevní tlak, protože zdravotní bratr pochopitelně provedl základní vyšetření tím, že mi chtěl změřit krevní tlak. A nemohl tak učinit, protože ty pouta, jak mě spoutají, tak on nemohl tu manžetu řádně nasadit, že jo. Přestože jsem policisty opakovaně vyzýval, aby ty pouta uvolnili a sundali, aby mohl zdravotní bratr mi změřit tlak, tak mi nebyl změřen. Jo, to je další věc. Cestou do psychiatrické léčebny mě policisté vyloženě dávali najevo, jak jsem je zdržel a jak museli stát na chodbě hodinky a nemohli na svačinu, že jo, a ještě posměšně různý takovýhle pošklepky, jo. Jo. Já mám bohužel zkušenost s policií, protože od revoluce mi ukradli 7 aut, jo. A přesně v intencích se chová naprostá většina policistů. Přijdete něco nahlásit, a nakonec to bylo i ve zprávě bývalého kontroverzního ministra Langera, kdy konstatoval, že první, co policista učiní, ať tam kdokoliv přijde co nahlásit, je odmítnout ho, zpochybnit to, co se stalo. To se stejně to auto nenajde, to je zbytečný, že? Aby nemuseli, nedej Bůh, něco psát. Když se konečně něco napíše, tak tam zjistíte, že jsou tam
faktické vady, že to není to, co jste řekl, co jste nahlásil, ale je tam spousta hrubých chyb. Já nebudu zdržovat, a jenom uvedu jeden příklad, který jsem myslel na Koblisí, že nahlšování ztráty auta. Když jsem šestkrát vracel protokol, šestkrát, protože tam bylo v šesti protokolech po opravách, jsem našel hrubé pravopisné chyby, tvrdé, měkké a podobně. Jo. Policista byl šíleně rozezlen, co si to dovoluju. Já říkám, to je ale moje výpověď, pod to se podepisuju já. Já se nebudu podepisovat pod něco, kde jsou hrubé pravopisné chyby a nereálná výpověď zaznamenaná. Jo, a to jsem jenom odbočil. Jo, další asi to před lety jste zaznamenali, že kdy mezi chabrami a starými ďábicemi policisté u starého kravína spali, až je tam někdo vypotil a dali do tisku, když tam zaparkovali auta a chrápali. Jo. Takže tady ale bych chtěl říct, co by bylo vhodné napsat, že tady se jedná o systémové selhání policie. Protože jestliže policie není schopná poskytnout právní support policistovi na ulici, jo, pak je to systémově špatně a je potřeba to nahradit. Jo. A přestože je mi už 66 let, tak se nebojím tímto způsobem nabídnout, pokud bude mít nějaký rezort zájem, že rád přijmu funkci u policie nebo příslušného orgánu a rád jim tu rekonstrukci policie provedu, protože byl jsem určitý let a jsem byl v armádě, takže znám, jak si v těchto silových rezortech, jak věci fungují a jaké jsou tam interpersonální stahy a co se s tím dá dělat. Smutné na tom je, že na rozdíl od ostatních rezortů je toto rezort, kde je velitelská pravomoc nedělitelná. To znamená, veškeré věci se dají v rezortu ministerstva vnitra uplatnit daleko rychlejš a daleko pragmatičtějš. Jo? To znamená, že tady je vyloženě chyba všech bývalých ministrů vnitra, jo? Že se akorát mezi sebou si vyřizovaly politické půtky, ale nestarali se o praktickou část výkonu policie a složek ministerstva vnitra. Jo. Není vůbec žádný problém. Během týdne jsem schopen nastínit v 20 bodech, co je potřeba udělat. Měl jsem ještě tu zkušenost, že jsem mohl jako dítě vyspovídat třeba vrchního strážmistra Brabce za první republiky. Takže vím, jak to chodilo u četnictva a u policie za první republiky. Že dřív měl četník normálně, neměli GPSky, takže nemohli kontrolovat pochopitelně jako dneska, kde který policista je autem nebo stojí a podobně. Ale měli třeba určení hodiny, kde ten policista musí projít třeba s kořepkou v tolik a v tolik hodin a měli tedy přehled, jestli tam skutečně mohli ho zkontrolovat, jestli skutečně vykonává službu, jak má. Jo? Což je další věc. To znamená, zaměřit se za první na právní support policistů na ulici, za druhý se zaměřit na vnitřní kontrolu. Jo? To znamená účinnou vnitřní kontrolu, ne to, co se provádí dneska, to není žádná kontrola. Jo? To znamená, pokud bude, za další je výběr lidí u policie. Bohužel jsem se setkal s mnoha, za celou dobu, co jsem nahlašoval věci, musím zase zcela objektivně říct, že jsem se setkal s takovými dvěmi, třemi policisty, kteří byli skutečně na úrovni, kteří pragmaticky byli schopni věci hodnotit, jo, chovali se velmi dobře, i co se týče po stránce společenský, a byli velice inteligentní. Ale to byli dva, tři. Jinak to gro ostatní je opravdu, to znamená, je potřeba udělat výběr řádný. Já jsem mluvil s jedním policejním psychologem, nebudu ho radši jmenovat, abych mu nezpůsobil nějaké problémy, a ten pravil, že museli snížit náročnost testů u policie, aby vůbec mohli někoho přijmout. Tak kde to jsme? Jo? A tohle to jsou ty důsledky. Tak snižují se náročnosti testů u policie psychologický. A pak se člověk setká s takovýma policistama, kteří nejsou schopni vyhodnotit řádně situaci, jo? A konat. Ale to jsem odbočil. Ještě vám řeknu zážitek, teda když mě přivezli do psychiatrické léčebny, že jo? Tak pochopitelně přikurtovali, že jo, k tomu vozejku. A teď, abych tam došel sám, že jo? Já říkám, no,
já jsem tady jako přikurtovaný a přitom tak jako myslíte, že já z toho vozejku v trenérkách v jedné botě jenom, jo, a v ponožkách půjdu tady někam k pavilonu nebo co? Jo, tak teprve po dlouhé době s nechutí tedy pomohli personálu mě tedy vyložit a odvízt do toho. Načež mě okamžitě přikurtovali k posteli, že jo, a že jsem neměl možnost, že jo, ani vykonat potřebu nic. A můžu vám říct, že kdyby Forman byl ještě mát, tak by mohl klidně natočit přelet přes Kukačí hnízdo 2. Všichni jste to asi viděli, ten kultovní film. Jo? Protože ty poměry psychiatrické léčebně jsou úplně stejný. Byly horší. Jo? To znamená, já jsem se tam setkal s tím, že tam skutečně zacházejí s těma pacientama šíleným způsobem. To znamená, když první bylo, že do mě chtěli narvat nějaký uklidňující léky. To jsem pochopitelně odmítl, protože říkám, já nejsem agresivní, nic neprovádím, že jo, a nevím, proč bych měl brát nějaký léky. Jako. Na to konto jsem tedy musel požádat teda laskavě, protože tam musíte požádat o zapůjčení telefonu. A předem vás upozorním, což je další fatální věc, která by podle mě měla zajímat teda ministerstvo zdravotnictví. Vy nemáte, vy vám neumožní volat policii. Vás předem upozorní, že nesmíte volat policii. To znamená, vy když se dostanete do psychiatrické léčebny, tak v podstatě jste naprosto bez občanských práv, bez jakýkoliv pomoci, protože vám neumožní zavolat si policii. Pokud by vám tam chtěli ubližovat, že dostal jste se tam jaký takovým způsobem, nemáte šanci, nesmíte volat policii. Jo? Máte nárok jenom jeden hovor. Jo? Takže to je jak ve věznici, takže se mi podařilo teda zavolat tady právní zástupce pana doktora Naxeru a pana magistra Petrova, který mě museli vyloženě přijít pomoct, aby do mě necpali léky. Já myslím, že byste se k tomu mohli vyjádřit, jak to bylo, že jo, jestli chcete se k tomu vyjádřit, jak to probíhalo. No, takhle, my jsme tam byli osobně s panem doktorem, a chtěli jsme se setkat s někým z personálu, aby nám bylo vysvětleno, z jakého důvodu takovýmto postupem prostě postupují proti panu Novákovi. A bylo nám sděleno, že za prvé musí, pokud chce telefon, tak musí říct, kam bude volat. Nemůže se kdykoliv prostě rozhodnout, že bude volat. Takže si vemte, my hned v té době, když jsme tam byli, tak jsme věděli, že je tam neoprávněně, ale tak jsme se snažili prostě vysvětlit tomu lékaři, který tam byl, aby si uvědomil, že pan Novák nešťastnou náhodou prostě se dostal do toho ústavu. A vysvětlili jsme, proč jo, tyhle věci tak se staly a to, takže pak nakonec pan doktor prostě už jednal víc jako k nám a panu Novákovi přislíbil prostě lepší možnosti než tam, který jsme prostě zažili, když jsme tam přišli. Takže na tohle prostě můžu poukázat, ale ještě by bylo dobrý pan Novák, aby se vyjádřil k tomu, jak byla nečinná policie, než jste se dostal k těm exekucím, jo, k těm propadům soudu. To znamená, tohle je velmi důležité. Já to zkrátím, protože to by bylo na samostatnou reportáž. Zkrátka, došlo k tomu, že měl jsem obchod s nápoji, že a s alkoholem, a došlo k tomu, že jsme měli vzájemnou vypořádání pohledávky z LBD na Praze 7, kde oni mě neoprávněně vykradli obchod s plný zboží, kde bylo prokazatelně, protože tam byla inventura, která byla osvědčená dvouma svědkama, že zboží za 1 700 000 plus další inventář, tomu, to znamená, byly tam náhradní díly k AVIM, k autům a podobně, takže dohromady cca 2 miliony korun. Jo? A vůči jejich údajně 300 tisícům, který ovšem podle mě nebyly nikdy právně prokázány, to znamená, že se jedná v podstatě ta výše 300 tisíc je dubiozní, ta je pochybná. Jo, já bych souhlasil tak s vyšší 100 000 korun cirka. Jo, ale to je vedlejší. V každém případě já jsem měl navrch nad tedy pohledávkou jejich značně. No a zkrátka policie se chovala tak, že když jsem to přišel nahlásit, tedy, že mi vykrádají obchod, no tak chovali se naprosto nečinně.
protože byli ve spojení s tehdejší vedoucí politickou stranou ODS, že jo, kde pan Beneš jako příbuzný tehdejšího činovníka ODS zkrátka měl o tu moji provozovnu, ten můj krám na lukrativním místě zájem a snažil se mě tedy z toho místa dostat. Jo? A můžu jenom další perličku, jak se chovala policie, že zkrátka, když jsem viděl, že jde na ruku na místním oddělení přístavní ulici na Praze 7, že jde na ruku té dotyčné straně, kdy mě tedy vystěhovali, vyklidili teda to zboží a nebyli schopní mi říct, kde to zboží je, že jo, přes naléhání, přes protesty, že jo. Takže během toho vykrádání jsem teda zavolal pohotovostní pluk, že jo, který sídlí na Praze 8, že jo, jak je skládka v Ďáblicích. A ty přijeli normálně, zadrželi na místě Ukrajince, kteří tam vynášeli zboží do auta. No a co myslíte, že se stalo? Ukrajinci neměli žádné doklady. Oni je předali, tedy v místě, pochopitelně, protože to je pohotovostní jednotka, tenkrát tak je předali na místní oddělení v té přístavní ulici na Praze 7. No a Ukrajinci byli během chvíli volní. Oni je normálně propustili. Takže tady vidíte, že já už jsem byl poškozován od začátku normálně, že ta policie byla tehdy tak úplatná, že jo, nebo provázaná s těma složkami politickýma a různýma, že tak to v podstatě začal celý můj nešťastný případ v té věci. A další mě poškodili soudy, protože justice sama o sobě přes veškerý odvolání a dovolání, že jo, no tak jsem neuspěl, protože jsem se bohužel dostal k panu Kučerovi, což je další postava, kterou určitě znáte, který byl s paní Veseckou prohlášen za tu takzvaně justiční mapy. No, no tak ten pochopitelně v rámci teda toho, že se jednalo, nedej Bůh, proti členovi ODS, že jo, nebo tak, no tak to smetli ze stolu všechno. Takže to je celý nešťastný případ, to znamená, že já v podstatě úspěšný obchodník jsem se dobral k toho, že jak vidíte, dneska jsem jako bezdomovec, protože měsíc vlastně bydlím v nevyhovujících podmínkách, se studenou vodou, kde si musím dojít 50 metrů ke studni pro vodu, musím si zatopit v kamnech a nemám ani žádné hygienické podmínky, tak takhle díky práci české policie a české justice jsem dopadl. A to bohužel nejsem sám, takových jsou nás tisíce, že vás nejdřív vás připraví o majetek, že jo, o peníze, no a pak si s váma můžou dělat, co chtějí. Jo. Takže tímto způsobem bych chtěl vyzvat jako všechny poškozený, kteří jsou poškozeni exekutory či justiční mafií, aby se na sociálních sítích spojili a konkrétně třeba vůči exekutorům, protože ty excesy těch exekutorů jsou děsivý. To není jenom pan Podkonický, to je známá kauza Vrána, že jo, a podobně, takže aby se teda spojili na sociálních sítí a vzali si právního zástupce a podali na tyto lidi skupinové žaloby. Jako to dělají lidé v Americe, že se spojí, sloučí. Že bohužel tady není občanská společnost, ještě protože bohužel stát akorát ty lidi tlačí díky neuměrným cenám energií, díky neuměrným cenám tepla, elektřiny a to, že mají akorát tak ty hlavičky nad tím rybníčkem, že jo? A nemají čas ani peníze, ani sílu se pak věnovat, aby mohli obhájit své vlastní já. To je ta katastrofa, že jo? A k tomu si vemte další věc s tím spojenou, že v podstatě jsme tady všichni okrádáni úplně nesmyslným kurzem koruny vůči euru. Jo. Vemte si, že soudruh Hitler, že jo, jsem vstoupil po toho vojáka a měnila se říšská marka 1:10. Dneska v podstatě máte říšskou marku, za říšskou marku lze považovat euro, protože Německo je, že jo, vedoucí hospodářská velmoc v Evropě a mění se říšská marka za 26 korun. Tak kde to jsme? Jo.
jo? Tím poškozují veškeré obyvatelstvo, který tady žije. Jo? Protože produktivita práce rozhodně není o tolik horší než produktivita práce v Německu. Že jo? Vemte si třeba řidič kamionu v Německu a porovnej to s řidičem kamionu v Česku. Tak já si myslím, že ten řidič kamionu v Česku má naopak produktivitu práce ještě vyšší než ten v Německu. A přesto nemá odpovídající hodnocení. A to říkám jenom to, že vše souvisí se vším. Že jo? V tom komplexu v podstatě na mém příkladě lze ukázat všechny tyto konsekvence, které spolu konvenují. Ještě vám řeknu perličku, ještě abych vás nezdržoval dlouho, z Bohnické léčebny tedy, kdy jsem tedy na jednu stranu je to dobrá zkušenost, protože jsem zjistil, že na rozdíl od Formanova filmu se tam vůbec nic nezměnilo. To znamená, tam když pacient odmítne léčbu, to znamená vypít takový modrý koktejl, vypadá to jak z toho trošku a filmu na tu potenci, jak to tam čepovala ta bába, že jo? Tak to musí vypít a k tomu dostanou tabletu antidepresiva a za dozoru toho personálu to musí spolknout, že jo, když si jim neodevřou klamo, nepodívají se, jestli to nikde neschovali. No a pokud to odmítnou, což jsem byl svědkem na pokoji, že to odmítnou, tak přijdou 4 zřízenci, toho dotyčního povalej na postel, normálně ho zalehnou, no a další mu prdne injekci. Jo. Takže takhle to funguje psychiatrický léčebně. Nehledě k tomu, že co je další katastrofa, je, že oni, jsem zjistil, měl jsem tu možnost teda pohovořit s těmi pacienty a zjistil jsem, že podle mě je relativní, kdo je za mříží a kdo je před mříží. Přesvědčil jsem se o tom, že za tou mříží by měli být bohužel někteří z těch psychiatrů, co tam jsou. Ty lidé jsou většinou, co jsem měl možnost poznat, jsou to lidé, kteří spíš než nějakou duševní poruchou, na co je léčejí, spíš trpějí nedostatkem sebevědomí. Jo? 3 případy, které jsem tam bych mohl zdokumentovat, jsou o tom, že ty lidé se tam dostali tím, že měli nedostatek sebevědomí, šikanovali je v práci, utlačovali je a tím pádem je dostali až na tu hranu, že se tam ocitli. Přitom tam byl jeden velice schopný mladý muž ve věku 35 let, který provozoval reiki, kung fu, tam cvičil, že jo, a oni mu dávali elektrošoky. Já jsem myslel, že už elektrošoky dneska už po přeletu přes kukačí hnízdo se nedávají, jo. A jemu tam slíbili 7 elektrošoků. Jo. A on proti tomu, já říkám, proč si to necháte líbit, jako proč neřeknete matce, která tam za ním přišla, že děti vám můžou vygumovat mozek, děti vás můžete ztratit naprosto identitu, jo? To je nekontrolovatelný postup, jo? Elektrošoky, to nikdy nevíte, co to může s tím mozkem províst. Jo? A on říkal, já se tomu bráním tím, že cvičím to kung fu a snažím se to eliminovat. Jo? A katastrofa je, že... Tuto zkratě o té léčebně, o tom ta... Dobrý, no, já, to není, dobrý, no. Ať to je jenom pro zajímavost. A jenom zkrátím teda rozloučení, což bylo taky zajímavé rozloučení teda s psychiatrickou klinikou, kdy teda přišla vizita a přišla paní primářka a za ní zástup těch, co jsou za tou mříží, nebo před mříží, že jo, to je diskutabilní. A teď teda já říkám, no paní primářko, a ona obvyklá otázka, jak se cítíte, pane Novák, jo? Já říkám, no já jsem se cítil dobře před tím, než jsem sem přišel. Já jsem si zachoval dobrý myšlení a cítím se dobře i tady a doufám, že se budu cítit dobře, až odtud odejdu. A ona, no právě na tom pracujeme. Jo. Já jsem říkal, no to je chválihodné. A teď tam říkala, a máte tady k té vizitě, máte k panu Novákovi nějaký dotaz? Jo. No a tam byl jeden doktor, že jo, který teda mě zastavil na chodbě a říkal mi, předepsali jsme vám nějaké léky. Já říkám, a jaké léky? No nějaké. Já říkám, jak nějaké? Jaké konkrétní? A na co? Já se cítím dobře. Jo? To je právě ten, jak jste s ním mluvili, jo, jo, na tom. A ten jenom sklopil hlavu, že jo, a odvrátil pohled a vůbec se na nic neptal. No a pak tam byla jedna taková odbojná mladá psychiatrička, že jo. A pane Novák, a proč jste odmítnul léky na vysoký tlak? No já říkám, no,
podívejte se, jako já nebudu brát nějaký tabletky, na kterých nevidím žádný označení, který mi přinesete tadyhle. Můžu já vědět, co to je? Jako, jo. A ona, no to je paranoia, ale já říkám, ne, u vás je to paranoia, ale u mě, po tom, co jsem tady v psychiatrické léčbě viděl, je to jenom naprosto zvýšená opatrnost. Takže jsem si vymohl, že tedy povolali internistku, starší decentní dámu okolo 70, že jo, která mi přišla změřit tlak teda a říkám jí, helejte se, tak já ty prášky brát budu, ale ať mě teda nosí v neporušeném tablíčku, že jo, abych viděl, já si ho vyloupnu ten prášeček, že jo, abych viděl, co to, no tak na to konto teda mi pak teda museli nosit, naštvaný vyloženě, jako kdyby to vynosili teda tablíčko, kde jsem si tedy vyloupil práčiček, abych viděl, že je v neporušeném obalu a že se jedná skutečně o lék na vysoký tlak. No. Takže ukončil, bych to nezdržel, ukončil jsem to teda tím, že říkám, paní primářko, a vy byste si od neznámého člověka jako ode mě vzala takhle nezabalený bombonek, kdybych vám ho podal, jo, teď ona strnula 8 vteřin, jako to, no asi ne. Jo, takže to je, hlejte se, to je zároveň úsměvný, komický a tragikomický, jo. Ale opravdu se nic nezměnilo, já jsem jim tam dokonce navrhnul, aby pro ty pacienty něco udělali, protože oni se nudí, oni jsou tam zavření na uzavřeném pavilonu, aby jim dali aspoň omalovánky pro dospělé, nebo aby jim dali knihy, tam nejsou časopisy, tam je rozbitá televize, jo. A ty lidi tímhle tím vyloženě trpí. Mě tam veškerý pacienti, s kterýma jsem tam hovořil, řekli, že se nudí a z toho akorát ty jejich psychický problémy, pokud nějaký mají, se můžou jedině násobit nudou. To znamená, nemají časopisy, nemají televizi, nemají hudbu, jo? Jediný, co jim umožňují, že jim umožňují kouřit na kuřárně. Jo? To je úplně katastrofický stav, říkám jako myslel jsem. Já bych ještě dodal krátce něco k tomu selhání policie a selhání těch exekutorů. A pak by dal prostor na otázky. Takže tedy nejprve k té policii. Ono jako to, co tvrdí pan Novák, to bohužel není ojedinělý. Ono jako, víte, že pan Novák se dostal do této situace, do toho, že dneska má neoprávněně milionové dluhy vlastně díky nečinnosti policie a soudů, ale ono je to, co znám z jiných případů, zcela běžná věc a on bývalý minister vnitra Chovanec tvrdil, že jsme šestá nejbezpečnější země na světě v předvolební kampani. Já jsem mu napsal otevřený dopis, kde jsem mu napsal, že máme statisticky málo trestných činů, protože policie jich skoro všechny trestní oznámení odkládá a lidi už často ani to nechodí hlásit, protože ví, že by to stejně nemělo žádný smysl, takže proto máme statisticky trestných činů málo, on mi na to samozřejmě neodpověděl, ale jako takovýhle případy, kde jako třeba dejme tomu vloupání do garáže, je občanskoprávní spor a řeknou, máte si podat žalobu, nebo přitom je to trestný čin krádeže, nebo pomluva a takovýhle věci, je taky občanskoprávní spor, nebo pokousání psem, že ten dotyčný byl v nemocnici, to je jenom přestupek a tak dál by se dalo pokračovat, nebo ve složitějších kriminálních kauzách jsem zastupoval jednoho cizince, který se stal bílým koněm pro mafii, jako docházelo tam k velkým úvěrovým podvodům, ale bylo jasný, že je to člověk, co naprosto nevzdělaný, neskušený, neumí česky a že by to nebyl schopen, bylo to zcela jasný, že je to bílej kůň a oni ho obvinili, když jsem podával stížnost, tak říkali, no i kdyby byl bílej kůň, tak stejně se dopouštěl něčeho protiprávního. No ano, ale proč se nesnaží chytit ty skuteční viníky, ty skuteční organizátory? Takhle to bohužel v naší policii chodí, jako neříkám, že všichni policisti jsou stejní, samozřejmě je řada policistů, kteří dělají svou práci poctivě, ale bohužel je řada i takových, co nechtějí dělat nic a prostě nikdo s tím nechce nic dělat, není tady politická vůle něco na to měnit. No a co se týče exekutorů, tam jako je situace podobná, jako je, řekl bych, že je velká ostuda, že jeden, že soudní exekutor Podkonický je jeden z nejznámějších exekutorů, je to jeden z největších exekutorských úřadů v republice a je velká ostuda, že prostě nedokáže napsat usnesení o odmítnutí exekuce, teda odmítnutí návrhu na odklad exekuce tak, aby to bylo v souladu se zákonem.
To jako, a bohužel to není jediný případ, zase samozřejmě nejsou všichni exekutoři stejní, ale někteří exekutoři soustavně porušují zákony a dohled soudu nad prováděním exekucí je, bych řekl, dost slabý, protože soudy jsou přetížený za situace, kdy je, já nevím, 750 000 exekucí nařízeno ročně, tak to ty soudy nestačí. Navíc na soudech fakticky ten dohled nedělají soudci, ale dělají to soudní úředníci, což jsou zaměstnanci soudu bez právnického vzdělání, takže tomu ani pořádně nerozumí. A takže prostě tuto kontrola ze strany soudu je často jenom formální a dohled nad exekutorama ze strany exekutorské komory a ministerstva spravedlnosti taky příliš nefunguje. Tady na tiskovce je zástupkyně exekutorské komory, možná by nebylo špatný, kdyby se k tomu vyjádřila, ale zrovna v tomto případě exekutorská komora se snažila krejt ty nezákonnosti exekutorského úřadu Praha 5, když do médií vzkázala, že jsem návrh na odklad exekuce napsal zmatečně, což nakonec soud rozhodl, městský soud v Praze rozhodl, že jsem měl pravdu. Takže takhle prostě ten dozor nefunguje. No. Můžu to doplnit? Můžete. Já bych rád ještě doplnil teda k těm exekutorům, že je potřeba se chytit německého modelu, kde nesklouzli k soukromým exekutorům a jsou tam soudní vykonovatelé, kteří jsou pod jurisdikcí státu a tím pádem nemůže a priori docházet k takovýmto excesům, protože tady došlo k tomu, že se vytvořila ještě i společensky nebezpečná skupina vlivných a hodně bohatých exekutorů, což v podstatě exekutor je státem chráněný zloděj, protože naprostá většina těch exekucí, těch věcí, jde pod cenou, v neprospěch těch dotyčných, jo? A ti exekutoři soukromí se neomezeně obohacují, jo? A vzniká tady nebezpečná skupina lobby bohatých a vlivných lidí, kteří jsou schopni, jak vidět, ovlivňovat i média, jo? Že pak se tam neuveřejní, jak to skutečně bylo s tím exekučním titulem. Takže myslím si, že návrh pana Okamury, jo, ať je kontroverzní, není kontroverzní, že je potřeba zrušit soukromé exekutory a vrátit soudní vykonavatele, je naprosto evidentní. A je potřeba, aby se lidi na sociálních sítích spojili a tuto myšlenku podpořili tak, aby už tyto s prominutím exekutory nelze nazvat jinak, jak provádějí tyto, než hyeny. To jsou hyeny, které vyloženě tijou na lidském neštěstí. Jo? A je logický, že jestliže necháte všude někde neviditelnou, ať je to neviditelná ruka trhu, že jo? Nebo špinavé peníze, nebo hyenismus lidí, tak si vemte, že normální slušný člověk nebude dělat exekutora. Jo? To znamená, tam se logicky z psychologického hlediska rekrutují lidé, kteří nemají dobré charakterové a jiné vlastnosti. Jo? To znamená, to jsou lidé, kteří v podstatě, docent Koukolík to krásně popsal ve své knize, že jo, Spoura deprimantů, jestli jste četli, vřele doporučuji. Tam se hovoří o politicích a o těchto lidech v podstatě, že politik a exekutor je v podstatě na pomezí deprimanta a psychopata. Jo? To znamená, slušný člověk to nemůže vykonávat, jo? Takovouhle věc. Protože proto si myslím, že je zásadně potřeba, aby exekuce přešly pod jurisdikci a dozor státu soudně vykonávat, když to může fungovat v Německu, z kterého si bereme vzor ve všem možným ostatním. Že jo? Německo bohužel už taky není tak spořádaný stát, který jako býval, že jo? Díky těm menšinám, které tam jsou, ale pořád se dá říct, že jsou na tom, co se týče soudnictví, daleko lépe, protože obdobný případ, co se stal mně, se stal Günterovi Haselhoffovi, což je můj známý, je to shodou okolností bratranec známého Davida Haselhoffa, nebo jak říká Saudit Haselhoffa, že jo, z pobřežní lítky Baywatch Night, že jo, který se dostal do podobné situace a justice se k němu v Německu zachovala tak, že když prohlásil a byl prokázáno, že je bezmajetný a bez toho, tak v Německu máte okamžitě nárok na bezplatnou právní pomoc.
Jo? Bez jakékoliv diskuzí. A on to dokonce dotahoval ad absurdum tak, že u soudu, když se ho ptali, proč nenapsal tadyhle to nějaký soudu nějaký popis něčeho nebo tak, tak pravil, že neměl na tušku. Načež soudce mu sám podal tušku a on říkal, ne, já nechci tušku od soudu, já chci svoji vlastní tušku. Jo? Tak až takovýto scény tam byly s Házelhoffem, no ale nakonec svůj spor vyhrál. Jo? Takže to je jenom uvádím jako příklad. To znamená, že je potřeba, aby tady se zavedlo, nakonec se o tom minulých vládách hovořilo, ale furt se nic neděje, aby teda byla tady nárok, pokud prokážete bezmajetnost, jste měl nárok na bezplatnou právní pomoc, ale hlavně, v čem je problém? Já jsem se obrátil taky minulý rok na takzvaně bezplatnou právní pomoc a můžu vám říct, jak to funguje. To je zase lobby. V Brně rozhoduje jedna paní o tom, jestli vám přidělí nebo nepřidělí pomoc. Jo? Tenhle ten rineček advokátů, exekutorů je tak malej, že všichni o sobě vědí. To znamená, že když zdvihne pan XY exekutor telefon a zavolá paní XY do Brna, tomu nedávejte právní pomoc, tak se tak stane. A mně se tak stalo, že mi ten den, co jsem měl soudní jednání, jo, ač jsem a priori předem vyplnil řádně dotazník o bezmajetnosti, poslal jsem to do Brna včas, tak mi přesně ten den došlo, že se má žádost zamítá. Jo? A další katastrofa, která je potřeba napravit v justici, je, že dnes to funguje tak, že za prvý, když dostanete advokáta ex offo, tak si buďte jistí na 100%, že to není žádný lumen, že, jo? Že je to ten, který nemá co dělat, který nebo je důchodce, že jo? Ale pozor, tady je další katastrofická věc, on dostane zaplaceno až ex post. Až když soudní věc skončí. To znamená, že on, aby dostal nějaký peníze, tak on nebude mít zájem to protahovat do nekonečna, protože on by se vzdaloval od nějakých svých peněz, sice minimální, ale který dostane a může si vzít další kauzu, takovou, kterou zase skrečuje, že jo, aby dostal další penízky. Jo? To znamená, že tady není v podstatě žádný zájem, aby vás účinně a řádně hájil. A to je ta katastrofa. Jo? Tak jsem zvědav, jestli to v nové vládě tedy projde tento paragraf, aby teda byl nárok jako v Německu na bezplatnou právní pomoc, pokud jste skutečně bezmajetný, a na to, aby teda se zrušili soukromí exekutoři, protože poškodili možná 100 000 lidí. Jo, svým způsobem šíleně a neuměrně se obohatili, že jo, protože veškeré ty exekuce jdou vždycky pod reálnou cenu věcí. Jo, ale kdyby šli, řekněme, o nějaký procenta, já bych nebudu zdržovat už. No tak tady já bych ještě velmi krátce dodal, že jak říká pan Novák, že vzniká tady, nebo že tady vznikla tato nebezpečná skupina, ještě, že ona tady vzniká druhá nebezpečná skupina a to už je milion lidí, jedna osmina, více než jedna osmina dospělých lidí, kteří jsou v exekucích a nemůžou se z nich vyhrabat. A pak se politici diví, že i přesto, že firmy nemohou sehnat zaměstnance, přestože je tu nezaměstnanost, protože ty lidi do práce nejdou, protože by jim exekutor všechno sebral. Takže proto je tady nezaměstnanost pořád ještě, i když pracovní příležitosti by byly. Proto se tady podporuje šedá ekonomika. Vede to ke zvýšení kriminality, chtějí bojovat proti šedé ekonomice za zavedením EET, což jak se ukazuje, mělo dopad zcela minimální, ale daleko důležitější je, že prostě milion lidí v produktivním věku si nemůže legálně vydělávat, protože většina toho jde na exekuce. A toto je prostě taky věc, která by se politicky měla řešit, než ten problém ještě více naroste. No a dál bych teda dal prostor pro dotazy novinářům. Co teda bude dál, abych to... Že byste chtěl stát usnesení soudní, tak jak máme další vlastně. Boj pokračuje. No tak budeme samozřejmě podnikat další právní kroky. A teď je třeba
čekat, jak rozhodne ten nejvyšší soud. Co se týče návrhu na osvobození od soudních poplatků, tam vyhověno nebylo, tam, přestože se jedná jenom o 2000 korun. Jako, a pan Novák je zjevně nemajetnej. Takže nemá žádný prostředek. Je prakticky bezdomovcem a soud mu neodpustí 2000 soudní poplatek, takže ale no, nakonec je někde půjčil, takže bude to zaplaceno a uvidíme, jak nejvíc to rozhodne, no a samozřejmě budeme žádat to, aby mu byt vrátili a odškodnění. Jako odškodnění vlastně dáme žalobu na stát a v řádu stovek tisíc. Plus uvedení vše do původního stavu, to budeme požadovat. Ta exekuce neměla být provedena. Zásah taky neměl. Teď se někdo hlásí. Ano, že to budeme žádat. Protože zatím se nemělo nic konat, to zároveň bylo to nezákonné, teď se to musí uvést do původního stavu. Jako před provedení exekuce. Já bych taky položil několik otázek. Zeptám se tedy, vy jste byl odveden z bytu a od té doby nemáte k tomu bytu přístup, nemůžete do něj podobně. Pochopitelně. Byt je zajištěn? Právě to je další problém věci, protože já jsem žádal exekutorku, aby zaprvé mi dala klíče od bytu, co byly v těch dveřích, protože jsem tam měl klíče od jiných věcí, měl jsem tam klíče od schránky, to znamená, já mám další problém, že nemůžu se dostat ke schránce, to znamená, že nemůžu si převzít písemnosti a můžu se dostat do dalších problémů. Jo. Za další, exekutorka vám vymezí jenom, protože jsem tam měl dokonce i osobní doklady, že jo, zdravotní VZP, průkazku a ty věci, které nezbytně potřebujete. Takže vy se musíte doprošovat a ona máte jenom na to půl hodiny. Jo? To znamená, vy máte časy ze svých věcí vzít, to znamená, že já jsem si nemohl vzít ani teplý oblečení, nemohl jsem si vzít boty, nemohl jsem si vzít nic. Jo? To znamená, tady v podstatě exekutoři jednají pak hůř, jak kdokoliv jiný, to znamená, tady se porušují normálně základní občanský lidský práva, abyste se mohl dostat v přiměřeném čase a přiměřené době si vzít základní věci, že jo, na sebe. Takže soud uznal, že to teda bylo neoprávněné, a přesto stále nemáte přístup do bytu. Ano, přesto stále nemám přístup do bytu, že jo, a proto tady myslím, že můj právní zástupce budu žádat. Ono to bylo doručené teprve včera, tuto usnesení, kterým nám dal soud za pravdu. Takže prostě teď podniknám další právní kroky. Jasně. Ono je to sice z 5. prosince, ale ono chvilku trvá, než to usnesení. Jednoduše, vám vezmou všechno rychle, ale aby vám to vraceli, tak k tomu se už nikdo nemá. A pak se zeptám ještě při předchozí tiskové konferenci bylo řečeno, že vám byly hozeny do bytu ohlušující granáty, že jste měl problém se sluchem, to teď řečeno nebylo, teď to bylo jenom z těch zranění, to tady bylo. To jsem zapomněl říct, že tedy nejenom kromě toho TASRu, že jo, tak přesto, že jsem řekl, že jdu odstranit teda překážka, bych je tam, tak mi byl hozen tedy oslepující a ohlušující granát, od té doby už slyším. Takže podniknu další vyšetření, že jo, a je evidentní tedy, že mám poškozený sluch, že jo, a otázka i jestli nemám poškozený zrak, ještě se musí lékařsky vyšetřit, protože mě to hodili přímo do obliče. Jo? Jasně, já se to znamená zvířata samozřejmě. Ano, pochopitelně. Doktora Naxery ještě tedy. Je to teda pravomocné, jo? Že se jednalo o neoprávněný přístup. Ano, je to rozhodnutí městského soudu, takže proti kterému není odvolání. Na něm už je vlastně jenom nejvyšší soud, ale v této věci není dovolání. Takže by se možná dalo říct, že vlastně jde o takový legální vloupání. Ano, v podstatě ano, by se to tak kvalifikovat. Rozhodně policie porušila své povinnosti, protože, jak jsem konstatoval už předtím, že jo, tak nekonala. Čili loupežné přepadení s následným únosem, když to teda přeženeme, naprosto legální. Ano. Tak já bych dodal, že policisté samozřejmě tuto nevěděli, že byl dán odklad, ale tady kolega Petr po tom, co přijel, jim to vysvětloval, ne? Ano. Dobře, ale já jsem upozorňoval na lince 158 a tím poskytnul právní support.
Jo, to a znamená, ta vojno... policie nebyla schopná ten policistům poskytnout. A hlejte se, i v této situaci, ten policista by měl být vyškolen. Pokud se dostane do takovéto svízelné situace, tak by měl věc zastavit, vyzvat právní zástupce dotyčného, povolat si nějakou pomoc z ministerstva, jo, a věc vyřešit na místě. Ono, jak by to mělo být v dnešní době? Tak by to mělo být, protože já kdybych se dostal na post na ministerstvu vnitra, tak bych byl schopen během 14 dnů všechny tyhle ty věci vyřešit. Tak ona policie a spousta dalších lidí většina pracuje do výše svého platu takzvaně, takže proč by to dělali? Proč by se někdo vzdělával a pracoval zrovna tady? Jo? Dobře, ale lejte se, to je jediný rezort, kde je velitelská pravomoc nedělitelná a kde lze věci zařizovat k lepšímu velmi rychle, ale záleží na hlavě. Že jo, tady skutečně hnije ta ryba od hlavy. Pokud by byl na ministerstvu vnitru schopný ministr, jo, tak vám garantuju, že během půl roku se tam dá změnit takových věcí, protože tam je velitelská pravomoc nedělitelná. Co v monetárním systému těžko se bereme k lepším zkusku, to budou už jenom degradovat. Jo. No, ale to jsou vlastně veškeré otázky, které bych měl pro dnešek. Děkuju. Další otázky, jestli někdo. Já se zeptám, kde vlastně žijete od té doby? No od té doby žijí nemyslím přes tou adresu. Ne, v provizorních podmínkách říkám, kde nemáme základní hygienické podmínky, nemůžu se tam vykoupat, chodím ke studni 50 metrů ke studni, že jo, a jsem rád, když nalámu někde nějaký křoví a můžu se zatopit v kamnech. Nemám tam žádnou postel, že jo, spím tam v podstatě na dvou židlích, jo, takže přes měsíc jsem v těchto, vidíte taky, jak vypadám, že jo, zarostlej, že jo, špinavej normálně a to je evidentně na mě vidět, že jo. Takže takhle funguje zkrátka právo v Česku. Demokratický. Ano, že jste úspěšný podnikatel, že jo, máte tadyhle, že jo, 2 miliony ve zboží a ve věcech, no a ze dne na den z vás udělají normálně bezdomovce. Díky evidentní prokazatelné nečinnosti a správné funkce policie a soudů. To je bohužel realita, která se týká, ale nejenom mě, to se týká tisíců lidí v tomhle státě. A proto chci využít této příležitosti a vyzvat všechny, aby se probudili k občanské společnosti, bránili se, na sociálních sítích se dávali dohromady, najímali si právníky a podávali proti exekutorům, proti nesprávným rozhodnutím soudů a státních orgánů, podávali skupinové žaloby. Jo? To jiná cesta nevede, protože jako svině od koryta neodeženeš dobrým slovem, že jo? A jako pokud nebude tlak na státní instituce, no tak logicky oni nic, správně jak říká tady pan kolega kameraman, nic dělat nebudou. To je celá věc. Takže máte někdo další otázky? Nebo se exekutorský komor. Nemá. A budete potřebovat to rozhodnutí městského soudu? Máte. No takže to asi dokončíme, no. Takže děkuji vám za pozornost. Děkujeme, no. A venku není paní z Reutru taková zima? Doufám. A vy to máte jako módní doplněk? Ne, mě je zima, já jsem takový zmrzlý. Tak doufám, že se to objeví v médiích. Aspoň něco. Doufám, že spíte taky v noci ve vlněných ponožkách jako moje přítelkyně. Taky spíme. Tak je to v pořádku. Takže bylo nám potěšením a venusovými hody. Vážení diváci, natáčení, zpracovávání a vydávání pořadů České nezávislé televize je nesmírně časově a finančně náročné. Četnost a kvalita naší práce se přímo odvíjí od způsobu a výše vašeho proaktivního zájmu. Vězte, že bez vás to dlouhodobě nepůjde. Proto pokud naší činnost shledáváte za alespoň do určité míry společensky prospěšnou, zvažte, prosíme, svoji podporu. Pomoci nám můžete ve formě vlastního aktivismu, například založením a provozováním třetího kanálu, anebo alespoň finančně, byť drobně, pravidelnou vámi zvolenou měsíční částkou. Za jakoukoliv pomoc děkujeme.